Basketbal v Hustopečích slaví v těchto dnech půl století své existence. V rámci oslav se uskutečnil v sobotu 17. března turnaj veteránů, na který přijeli poblahopřát ke kulatému výročí i taková slavná jména let minulých jako Brabenec, Havlík, Pospíšil, Čudek, Svoboda nebo také herec Ivan Trojan. Hustopecký basketbal se sice nemůže pochlubit nějakým velkým úspěchem v podobě účasti v ligových soutěžích, ale vychoval několik hráčů, kteří v minulosti hráli i druhou národní ligu v nedalekých Židlochovicích. Jména jako Pavel Rizí, Sadílek nebo Pleskač patřili ve své době mezi nejlepší hráče okresu. Současnost hustopeckého basketbalu však může na tato léta jen smutně vzpomínat. Mělo by to být k 50. výročí založení toho organizovaného basketbalu v Hustopečích. Tak jsme se jako stará partia domluvili a pozvali jsme sem bývalou reprezentaci, kteří tady prožili pár let jako na trénincích, Zbrojovka Brno, což tvořila páteř reprezentace v té době, a pozvání přijali, tak jsme ještě pozvali mužstvo Židlochovic a uskuteční se takový turnaj tří mužstev prostě k 50. výročí. Ukážou se tady všechny největší hvězdy československého basketbalu, co se pohybovali na palubovkách. Dva nejlepší střelci historie, pan Josef Jelínek a pan Kamil Brabenec. Pak jsou tady hráči, kteří absolvovali olympiády a mistrovství světa. Na veteránském turnaji v Hustopečích se však domácí vytáhli. Svého odvěkého rivala ze Židlochovic dokázali hned v úvodu turnaje porazit o jediný bod 35-34. Samozřejmě proti výběru bývalých reprezentantů České republiky neměli pražádnou šanci a prohráli vysoko 65-33. Ale o výsledek v tomto utkání ani tak příliš nešlo. Spíš o dobrou zábavu, vzpomínání a radost ze hry. No, já jsem za Hustopeče hrával házeno za veterány a tady jsem po léta měl soustředění, když jsem hrával za Zbrojovku Brno. My jsme si to tady oblíbili, protože tady bylo dobrý prostředí, jednak hala, jednak ubytování a vůbec nám tady vycházeli vstříc. Takže my jsme tady asi pětkrát po sobě byli na přípravě před sezonou, takže jsem si Hustopeče oblíbil. Mezi osobnostmi, které se objevily na hustopečské palubovce, byl i herec Ivan Trojan, který patří mezi velké milovníky tohoto sportu. Výkonem na hřišti dokazoval, že ze svého basketbalového umění nic nezapomněl. Během zápasu si dokonce několikrát dovolil i fintičky k pobavení diváků. Tak sportovec jsem od malička, bylo mi to dáno nějak. Mám dokonce i sportovní gymnázium a basketbal jsem hrál od svých 9 let. A až vlastně, když jsem se stal hercem, tak jsem z časových důvodů už toho zanechal, ale hrál jsem ho i vrcholově. Byli jsme třeba mistři republiky v minižácích basketbalu, porazili jsme Zbrojovku Brno. Já jsem se těšil, že se tady třeba potkám s Jirkou Okáčem, ale bohužel je nemocný, takže to byl jeden z těch soupeřů, proti kterým jsem hrál. Já mám rád, jak teda v umění nebo na divadle, ve filmu, tak i u sportu, když vidím nějaký přesah, že ty lidi mají schopnosti, kteří jiní nemají, a i proto jsem vlastně rád přijal tuhle pozvánku, že si můžu zahrát s Kamilem Brabencem a s Ádou Pospíšilem. To jsou basketbalisté, který pamatuju ještě z olympiády v 76. a byli to mý dětský vzory.